Dobře, dobře. Ještě, tak si napiš. To dáš, že? Prostě, ať se potěší. A nechci. Souvalody. To šel Karel a že. Karel už mi přírodí. Jo, je to přírodní. Nevěří, že nejsem přírodní. Musím říkat, že jsem přírodní maminka a že aj to sama přírodní. Dobrý ču. Pani, imbajs. Že mi to prostě nevěří. Nevěří. To jako nežádko. Prostě mi nevěří, že si mám problém. Když to čeká na to, že to je tak akorát do ruky, jak se vyjádří Hubert. To se vyjadřuje aj na mě hodně kluku. Akorát do ruky. Ale jako Prostě. jo. Jako jo, musíš to uznat, že jo. Jako jo. Zkusi to prostě. Jo, jasně. Ale jako, jo, jsem naprosto spokojená. Ale já taky. No, tohle. Tady ne, tady jdem. Třeba, jako nevím, třeba mít o, nevím, větší, tak to už bych, nevím, to bych nemohla. Taky. A třeba jako, no tak akorát ke své postavě. Třeba Segra? Ne, nechci nějakou náš dál, má hodně velké prsa. Jo, Segra taky, no. Pojď tady. Myslím, že tvoje Segra má Větší ramena a má, no, vyšší to nevím. Jakože ne vyšší než záda, ale je prostě taková vyšší, třeba než já. Prostě má víc roku, jo, je 15. Tak Segra také balony už měla prostě ve 13. Ne takové, ale už jako prostě jasně, chápu. větší než já třeba. A ona to má mít poko, mamka má taky velké prsa. To já taky. Jo, nevím, já jsem hrdá na to, že jsem ženská. Jak bych byla chlap. Já bych to bez toho to nedala. Já taky prostě kozy, to je základ života. A to je přirozené, já bych to nedala, protože není tady něco. Jo, no. A mít tady něco. Jo, hej, já bych nemohla chodit, to musím jít na kole, to musím jít růza. Jej doma, to musím jít hrozné. A taky bych si musela furt kontrolovat tady něco a to prostě jsem už zvyklá, že prostě si kontroluji body dělej. Si prostě kontroluji, jestli mi nevím. Jo. A nebo prostě už jsem zvyklá na to, že když se s tebou někdo baví, tak se tě nedívá do očí. No, jsi Šarek, tak kam jdem? Já bych šla na moje nahrát. Dobře, tak nahrát. Tak už já si přeskočím tady. No, pojď teraz. Ano. Ne na tom tu hrát, tam na to. Jo, na našu. Tak pojď. Já si taky přeskočím. Počkej, nafilmuju vám to. Zdroj zájmu. Tady budeme mít taky zdroj zájmu. Zdroj zájmu. Tam je. Ty nápis. A nic.